že jste dorazili na dnešní slavnostní konferenci. Děkujeme za přátelé, kamarádi, příbuzní, výčetní, že jste si udělali čas a přišli jste zavzpomínat společně s námi na Lubějku Skotra. Nebudeme jenom vzpomínat, ale budeme i přispívat na dobrou věc, přeci jenom jsme benefice. Máme tady kasičky, které za malou chvíli se objeví i mezi vámi. Ano, kasičky jsou tady a jsou to prosím vás jedno příspěvek na místní nákupské ochotníky, takže budete tady chtít přispět, šoukněte tam něco, vy to berete jako cenu za ten drink. To není zadarmo, vy jste si myslí, naletěli, po té pistovce, jo? Na ochotníky, tak. Dámy a pánové, jak vidíte, náš bar je právě otevřen a je velkou ctí, že mohu přivítat první hosty. Přicházejí herečka Jaromíra Mílová a baletní mistr pan Vlastimil Harapes. Vychutnujte si toho vlastníku, ty jsi naposled stál na ještě a takhle tě časím. Dneska ani musíš tancovat. No už ani nepamatuju. Já naopak přijďte do Prahy, já dělám učinku v semaforu. Tady paní kolegyně bývala zase nakladně, takže nás můžete někde kdykoliv přijít. Kam by jistě? To národní zvědě myslím, že Luba tak 70, a takže mě to úplně teda daleko. A takže jsme se tak jako potkávali, setkávali. Byl jsem taky pozván na její pořad takový v Řeznické ulici, v Řeznickém divadle. A když jsem přihlapil, když jsme doma u ní, jako si to tak sumírovali, a ona pořád něco hledala a vydala a říká, co se děje? Ale prosím tě, já tady mám skřítky a ty to jsou prostě, ty jsou příšerný, jak oni mě dělají takový nepořádek tady, že já si potom nemůžu, ale tak se domluvíme, vždycky se domluvíme, ale to tady nikdo nesmí. Přicházejí pan režisér Jaroslav Hanuš, přichází scénarista Jan Víka a přichází taky herec a režisér Ondřej Kepka. Krásný dobrý večer. To je hezky, já tam ještě ani nejsem s mikrofonem a pánové, první, co si domluvali, jsou ty drinky, mě to nedá a zeptám se přeci do Michale, prostě, co si nadiktovali, tak tady, když to domluvíme... Já se rozplakal, protože to bylo najednou, to byla taková citovka, že to prostě nešlo vůbec vydržet, takže to bylo moje první setkání v tomto seriálu. A potom ještě musím zazpomínat na jejich souznění s panem Josefem Vinklářem, kdy vlastně byli takový dva protagonisté seriálu Náměstíčko a posledně Náves. A tam šlo téměř někdy jako i o takový, jako až o vražku bych řekl, protože oni se ráno sešli v maskérně, tam přeříkali ten text, když to jeden z nich třeba zapomněl nebo to popletl, tak ten druhý na ní vystartoval velice tvrdě, velice, řekl bych, až někdy až jako vulgárně. To samé se potom stalo, když se to natáčelo, ale oni se milovali jednak v životě a jednak i v tom seriálu, kde se vlastně jakoby nesnášejí. Ale teprve, když ten pan Vinklář potom zemřel, tak jsme vlastně zjistili, nebo divák zjistil, jaký ten jejich vztah úžasný byl. Takže oni vlastně hráli jako takový dva protipóly, ale i v životě, i v seriálu jako v rolích, se byli strašně rádi a to strašně moc líbilo. Řekněte mi, při tom, když člověk sleduje tyhle vaše seriály, shodou okolností, teď jsem měl šanci znovu se podívat na váš život na zámku, který reprizují. Mám jen ten pocit, nebo je to pravda, že tihle hráči, mám tím na mysli Lubu Skořepovou, pana Vinkláře a to rozšířit ty seriály Jiřinku Jiráskovou, pana Brodského, jsou takový hráči ještě dneska? Neřekl bych, že určitě ne, samozřejmě jsou, ale že tenkrát před těma, dejte tomu, 10, 15, 20 lety se točilo líp, protože byli? Já si myslím, že určitě jsou, protože spousta talentovaných herců, jak já je znám, tak jsou úžasní. Já si myslím, že stále se ještě nedostali možnost se projevit, nebo nedostali tu správnou roli, která by, i když jako když si člověk vezme ty generace těch Štěpánků, těch Martinů Růžků, těch Pešků a tohle, Borisů Resnerů, já myslím, že tohle už jako pominulo. To, nevím konkrétně, koho bych za ně dokázal jako místo nich třeba zařadit, který by dokázal suplovat to, co měli ty starší mistři.
vzpomínky děsivé, tím to končí. Jo. Ale při pokračování, ale byli tam už teda, jsem byl dospělý člověk a tam také jsme měli řadu scén spolu. A vzpomínám si na jednu chvilku, kdy nevím, jak tomu došlo, tak jsme se tam nějak motali v tom částečně ateliéru, ale tohle to bylo v tom reálu. A ona se na mě tak podívala, strašně dlouhým sugestivním pohledem. Nevím, co jí to napadlo. Řekla, jaký ty jsi znamení. Jo, a já jsem se vyděsil, že se něco bude dít. A říkám, váhy. A paní Luba říká, Kriste, pane. Jo, tak nepochopil jsem, proč. A který? Já jsem říkal, jaký? No váhy. No jako kdy? A já říkám, 28. září. Ježíš, ještě horší. Já říkám, proč? No protože nosí skoro pana. A já jsem říkal, jak? Skoro pana, to jsem přemýšlel, jestli to nějak myslí a tohle. A ona říká, no, váhy. A teď použila slovo, které jsem nikdy předtím a potom neslyšel. Mixlé panou, smíchané s panou, jako nejstrašnější kombinace. Jo? A teď si představ tu situaci, kdy ta ježibaba v té perníkové chaluce, v tom kostýmu, ještě tam byl nějaký ten dým a pyrotechnici, už to pistole a tak dále, začala lovit rukama a běžela a zmizela v té páře a říkala, nejhorší kombinace, nejhorší kombinace. Já byl asi 2 roky v depresi, že jsem prostě nějaký nepoužitelný, protože jsem narozený ty 3 dny, které jsou katastrofy. Já to řeknu jednoduše. Ona mě to učila, že nejlepší než nějaký okecávání je prostě říct jméno. Dámy a pánové, paní Eva Pilarová. Čili herečka byla dobrá a rozčilení zahrála. Ano. Dámy a pánové, Vlastíku, ty taky? Ne. Jo, to se nebere, to je pravda, to je pravda. Dámy a pánové, jak vidíte, naše skvostná kavárna se zaplňuje. Dovolte mi, abych pozval další vzácné hosty. Přicházejí dva pánové, přicházejí Ivan Vyskočil a Václav Pidra. Dobrý večer. Dobrý večer.
Mně bylo jistě slyšet, že jsme zvyklí překřiknout, no, ale tak ještě jednou. Dobrý večer. Cože? Tak víc jsem to skoro řekl. No prostě, opravdu si samozřejmě vzpomínám nejvíc na tenhle film, jak jsme se potkávali v divadle a teď ona hrála. Ale na něco si přece jenom vzpomínám. Ona v poslední době hrála v divadle Metro a hrála tam s, taky s mojí kolegyní bezvadnou se Zdenou Herfortovou. A ona tam hrála tu maminku, ty Zdeny Herfortový. A Zdena za ní přišla do šatny a povídá, Lubko, co to tady děláš? A ona povídá, no děti hraju maminku, ničím se nastalo. Vyprávět desítky historek velmi, velmi humorných, ale bohužel pro toto setkání se nehodí ani jedna. Kdyby měl někdo zájem, pak když to tady skončí, tak třeba uděláme takový kroužek a tam bychom si mohli jako třeba popovídat o tom. A nicméně utkvěla mi jedna věc, jedna situace, kdy Luba, když jsme točili náměstíčko, tak čekala na operaci, měla kyčelní klouby, oba byly ve velmi špatném stavu a dospělo to tak daleko, že už nemohla téměř chodit. A neúprosný producentský čas a peníze prostě určili, že se to musí natočit za jakoukoliv cenu. Takže jsme to točili takovým způsobem, že Luba, když nechodila, tak jsme ji přenášeli. Ona třeba zaklepala na dveře, přišla navštívit na hotelový pokoj pana vinkláře, zaklepala, pozdravila ho, pak byl záběr na pana vinkláře, musel se dotočit záběr po záběru, nebo tam ty tři kamery, jak bývá zvykem, nebo na dvě. Pak pan vinklář něco říkal, pak byl signál, která už stála u stolu, pak se tam vinklář, pak další záběr si sedala, tam ten pohyb byl, že se stala se na tu židli. No a tak jsme ji poponášeli a ono se to natočilo a nikdo to nepoznal, což bylo neuvěřitelné. Takže to jako klobouk dolů a strašně to bolelo, to vím, že jako docela nedávalo to na sobě znát a neohrozilo to, nebo prostě nebylo to znát a to mi no, bylo fantastické. Ale já bych to jenom doplnil, když byla dotočná, tak tancovala celý den. Abych teď poslal dámu, která tohle všechno vlastně vymyslela, scenaristka a požadatelka dnešní benefice. Helena Válková. Krásný dotyček. Vývám to, Helena, můžu vyset, držte mikrofonu. Ano. Je to rok jsem spolu 17 kilo a rok ta práce na té knižce trvala a já jsem tam přišel. Já už jsem byl prostě silnější, měl jsem nový sech a všechno ona na mě koukala a opravdu mě vůbec nepoznala, říkala, já už se chudý, já se tak vyžrané. To přece není množství. A já jsem říkal, že i tlustý lidi můžou být chudým a něco. Dovolte mi, abych teď pozval sem k nám na jeviště muže, kterého už vlastně už znáte, pokud ještě neznáte, už se po něm několikrát hovořil, přichází starosta města Náchod, pan Jan Birke. Krásný dobrý večer. Pojďte za námi, pane starosto. Jestli to máte jedné lupice, ještě zvládnete a ne, ano, pojďte. Pojďte, dobrý večer. Pojďte se, ano, dobrý večer. Je paní Karadá, to je pan starosta. Dobrý večer, já... Dobrý večer, dámy a pánové. Mluvit o významných osobnostech v tomto překrásném státu, který je jeden z démantů města Náchoda, divadlo doktora Josefa Čížka, se budu velmi snažit, aby to napomnět. Já chci říci, po tom, řekněme, nešťastném rozloučení Národním divadle, to říkám velmi diplomaticky, jsme se rozhodli bezprostředně po skončení paní Váňovou, kdy já jako 120-kilový chlap jsem se tomu postavil a s tou skvělou myšlenkou jsme řekli, přece Luba se vrátí k nám domů. A ona tady je doma. Je doma, tady v Náchodě. A všichni ti, kteří dneska přišli, ji vzali hold. Já vám chci říci, že my nejenom, že jí vzáváme hold, ale Luba se navždy zapíše do kategorie ikon a velkán města Náchoda, jak to byl zakladatel města Rytíř Hron.
jaké byl Josef Škvorecký, jaký bezesporu byl Jan Letzl, který byl architekt atomového domu v Hirošimě. To jsou všechno ty lidé, kteří se narodili v Náchodě. Doktor Josef Čížek, který byl autorem, starostou, můj kolega, před 110 lety postavil tohleto skvělé divadlo a byl stejně kritizován za každou, jako já dneska za každou ulici, kterou zapomenu z Popelnice. Je to tak. Tak Luba Skořepová se vedle, hned tady vedle bránku, když vidíte vpravo, v tom parku města Prahy, se zapíše mezi ty ikony a bude tam navždy, navždy mít ceduly jako jejich stejný významný 12 osob, který prošel historii města Náchoda. To jsem dál. A máme být správně hrdí na to, kdo se narodil ve svém vlastním městě. Věřte mi. Pane starosto, já si dovolím jednou větu do toho. Na těhle prkne Luba Skořepová čtvrt roku před maturitou na jaře 1942 hrál to už je dostala množství. Já jsem teda tenkrát tady v Náchodě nebyl. Já jsem ještě nebyl na světě, ale to zopádně nikdo. A ještě k panu Harapi. Ježiš, pa, tak prostě. Při slavnosti 100 let gymnázia na rozdíl od vás, já jsem si tady s paní Lubou Skořepovou zatančil. Tak, já děkuju, pane profesore, to je jasný signál, že mám končit. Dovolte mi poslední věc, já by... No to už řekl Tomáš Mamusek, ale dovolte mi, abych i já, co nejsledečný, poděkoval paní Vánové především za to, že jsme se k tomu postavili takhle oba a že jsme to zvládli. Děkuju moc krát, protože díky vám jsou všichni ty skvělí lidé, na který máme tu čest celý život koukat na televizi a v televizi a do divadel chodit na ně a jsou to prostě profíci, kteří dělají skvěle svoje řemeslo. Takže děkuju vám moc krát, že jsme mohli být u toho a že mohli dát to hold paní Lubě Skořepové. Děkujeme. Kolik se nastřádalo v té kasičce ve prospěch, no to je úžasný. To je úžasný, děkujeme, že tu částku se musíte dozvědět, řekněte to, řekněte potom. Dámy a pánové, vybráno bylo pro Náchodskou divadelní scénu 19 729 korun. Děkujeme. A to bylo jenom mezi váma, počkejte, až ta kasička projede tudy ještě. To budeme násobit, nesmí se Tomáš, to tobě taky bude, Já vám chci mít nějaký. Jo, takhle, no, uvidíme. Pane starosto, já vás takhle, možná vás odkážu tady na tu barovku, protože dáme si závěrečnou píseň a byla by škoda, pojďte se na to podívat ze zhora. Dámy a pánové, pomalu se budeme loučit, ale jednoho hosta máme přeci jenom ještě záloze. O závěrečnou píseň se postará paní Ellen Lenská. Yeah.
tady jsou i květiny, ano. Dámy a pánové, jsme rádi, že na dnešní slavnostní benefici Lubisko Řekové dorazili. Ellen Lenská, děkujeme. Paní Eva Králová. Paní Jaromíra Mílová. A teď může samozřejmě podle věku se stupně, držím vám palce. No, tak pozor, no jasně to za panem vyskočilo. Pane starostu, veďte to zprava, až nemáte nějaký kružby, kdy vám vyskočil. A Václav Vinka. Ondřej Pepka. Pan Vlastní Rápez. Ustojíte. To je tam už věkka, no jo. Ano. Tam nejší se Jaroslav Hanuš. Jaromíra Mílová, Eva Velkůvský, dorazila paní Eva Králová.